Zajíc polní, naše původní zvěř, která se díky civilizačnímu tlaku potýká už několik desetiletí s velkými problémy. Tato kdysi hojná zvěř, především v polních honitbách, zaznamenává zhruba od poloviny 80. let minulého století značný pokles kmenových stavů, a to nejen u nás, ale i ve velké části Evropy. Příčinami, proč tomu tak je, se zabývá celá řada odborníků. Jejich stanovisko má několik společných jmenovatelů a dá se rozčlenit zhruba do tří základních bodů. Za prvé je to zemědělské hospodaření v krajině. Za druhé zvýšený predační tlak, který výrazně zaznamenáváme v posledních letech. A za třetí negativní vliv příbuzenské plemenitby právě v lokalitách s nízkými kmenovými stavy zajíců. Všechny tyto aspekty mají za určitých podmínek svá řešení a jedním z nich je i umělý chov geneticky nezatížených jedinců v zajetí za účelem oživení krve. Této problematice se u nás věnuje poměrně úzká skupina myslivců, kteří spolu vytváří spolek chovatelů zajíců v Čechách a na Moravě. V současné době na území České republiky funguje několik chovatelských středisek, které se odchovu zajíce polního věnují. Ty všechny sdružuje spolek chovatelů zajíců v Čechách a na Moravě, a to pod záštitou Českomoravské myslivecké jednoty. Spolek vznikl na konci roku 2003 a je jediným subjektem, který zajíce polního za účelem zazvěřování krajiny a oživení krve stávajících populacích může chovat. Jedním z hlavních propagátorů odchovu zajíce polního je myslivec a předseda spolku chovatelů zajíců v Čechách a na Moravě Jaroslav Horáček. Společně se svou ženou Marií už pěknou řádku let provozuje chovatelské středisko ve Lhotách u Počtejna. Samotný odchov zajíce polního je v odchovnách o rozměrech 150 cm na 200 cm. Jsou tolerovány tyto odchovny odborem ochránců přírody, že takto zajíci se relativně nebo nejsou stresovány a dají se tak tímto způsobem odchovávat. Jinak, co se týče zákon o myslivosti, je pouze ten, že zajíce můžou odchovávat pouze myslivci nebo myslivecká sdružení. Zajíc se chová monogamním způsobem, to znamená v páru a ve speciálních odchovnách. Ty na první pohled vypadají spíše jako velké králíkárny a Horáčkovi jich mají hned několik. Umístěny jsou pak v takových místech, aby zajíce nic nerušilo. Tento způsob ustájení tedy maximálně nahrává zdárné reprodukci. Samotný kotec je rozdělen na několik částí, které jsou vzájemně propojeny. Zajíc, zaječka a zajíčata tak mohou žít společně, nebo si zvolit soukromí podle svých potřeb. Jak vidíte, ten půdorys je 200 x 150 cm, výška je 80 cm v průměru, tam jsou jesle na seno, a tady pak je v té jedné čtvrtině je část na odchytek zajíců, protože ten zajíc, jelikož má pořád ty pudy divokosti, tak normálně jako, že by se nechal pohladit nebo že by jsme si ho odchytili, není možné. Protože zajíc patří mezi velmi ostražitá a plachá zvířata, je jejich odchyt a manipulace s nimi specifický. Každá dřevěná odchovna je vybavena takzvaným odchytovým zařízením, které chovatelům umožňuje snadnější přístup k mláďatům. Takže dole se nám umístí nebo skovávají malí zajíci narozený, to znamená, že vidíte, teďka je tady vepředu, takže tady v tom stáří 30 dnů my toho zajíce mladého odchytíme a pokračuje prakticky do odchovny na výkrm zajíců. Takže takhle je ta spodní část a pokud chceme zkontrolovat chovný pár z důvodu zdravotního stavu, takže ten se umisťuje tady do tohoto odchytového zařízení, kde prakticky ten zajíc, on si tam zaběhne, to je takzvaná jako jeho ložnice, a tím my toho zajíce s tou přepravkou nebo s tím odchytávacím zařízením si vyndáme a můžeme už vlastně přejít k té samotné kontrole. Vidím zde hned několik odchoven. Kolik zde máte zajíců? Tak my jsme v tom roce 2000
začali s chovnýma 15 párama a držíme těch 15 párů stále. Jinak, co se týče odchovu, tak v každém případě, když si budeme říkat, že samička v průměru odchová 10 nebo se narodí 10 zajíčků, tak ale do samotného jako počtu odchovaných zajíčků ve stáří 2,5 až 3 měsíce, tak je průměru kolem 5,7 až 6, záleží podle ročního období. O tom, že se manželům Horáčkovým umělý odchov zajíců polních daří, svědčí i čísla. Ročně v jejich středisku odchovají 80 až 100 zajíčků. Ročně se tak spolku chovatelů zajíců v Čechách a na Moravě podaří vypustit několik set zajíců. Celkem odchováme a vypustíme kolem těch 650 zajíců ročně. A samozřejmě, že odchovávají zajíce polního i sami myslivecká sdružení nebo spolky. Co vám dělá na této práci největší radost? Největší potěšení člověk má z toho, když pak slyšíte odezvu od těch mysliveckých spolků, že po druhým až třetím vypuštění těch zajíců, že jsou nadmíru spokojeni a už prostě by nejradši toho zajíce lovili, ale bohužel ta podmínka dotační podmínka je, že toho zajíce po vypuštění můžou lovit až po 5 letech. Jedno z chovatelských středisek provozuje i Václav Němec v chráněné krajinné oblasti Třemšínský park. Na jižním okraji brdských hřebenů, nedaleko od Rožmitálů pod Třemšínem. Jaké jsou podmínky pro odchov zajíců? Třeba co se týče povolení, může chovat každý? Jedná se o zvěř, čili podléhá to zvláštnímu povolení. Není to tak, že by to mohl chovat každý v králíkárně. Za prvý musí mít ty odpovídající chovatelské zařízení a pokud se týká teda té legislativy, tak chov můžou vlastně myslivecká sdružení pod svým ičem provozovat běžně a pokud se jedná o fyzickou osobu, musí mít povolení od krajské veterinární správy, takzvané CZ-ko. Jak probíhá ta vaše spolupráce s mysliveckými spolky? Spolupráce probíhá vlastně už spoustu let. U nás právě na Třemšínsku pouštíme i v dobách, kdy ještě dotace nebyly, takže tam ten projekt je dlouhodobý a výsledky tam určitě vidíme. A jinak ta spolupráce probíhá v podstatě poptávka, nabídka. Že jo? My nabídneme zajíce, myslivecké společnosti se nám ozvou, my si s nima dohodneme termín, zajíce dovezeme a vypustíme. Osada Lesní chalupy leží na rozhraní tří krajů. A jak sám říká, na bažanty chodím u nás ve středních Čechách, na kachny do jižních Čech a na naháňky většinou k západu Čechům. Téměř nikdy však nejedu dál než 10 kilometrů. Díky tomuto chovatelskému středisku a Vaškově iniciativě se právě tady na Třemšínsku nachází vůbec největší lokalita v České republice, kde se dlouhodobě introdukcí odchovaných zajíců do krajiny zabývají. V rámci 8 honiteb každoročně vypouští více než 120 zajíců. V jakém věku je ideální zajíčky vypouštět? Ideální je, těžko říct, jestli ideální, ale v podstatě my díl je neudržíme, takže někdy mezi třetím a čtvrtým měsícem stáří, ne dřív samozřejmě, protože ty zajíce do těch 100 dnů musíme vypiplat, dá se říct tak, aby byli schopní života samostatně v přírodě, ale zase potom, jakmile začnou dospívat kolem toho 5. měsíce, tak už jak jsou vlastně ve skupinách třeba jenom po 4, po 5 kusech, tak dochází často k nesvárům a nelze to, je to divoká zvěř, nelze to držet v těch odchovnách díl, takže mezi tím 3., 4. měsícem jsou na vypuštění připraveni. Jsou nějak tyto zajíci, co se vypouštějí, označkovaní? Určitě jsou, i vyplývá to i z povinnosti, musíme je označkovat a máme vlastně nastaven systém jako včelaři, stejnej, barevnej. To znamená, že letos je barva zelená, tak jako se značí včelí matky letos zelenou barvou a je to vlastně 5 barev spektrum duhy, vlastně, který se točejí po těch 5 letech. Takže zelená, příští rok bílá, žlutá, červená, modrá.
Dobrá taková diagnostika toho stavu zajíců je v dnešní době možnost termovize v noci, kdy vlastně po půlnoci někdy kolem 1-2 hodiny je největší aktivita zajíců. A tam vidíte potom spoustu zajíců, kteří tam jsou, aniž o nich víte. Co je cílem vypouštění zajíců? Proč tomu tak je? Cílem je především oživení krve. To je hlavní myšlenka, protože kmenové stavy zajíců jsou velmi nízké a vlastně tím, že přilejeme krev jinou, získáme lepší genofond, protože při té příbuzenské plemenibě už není taková natalita, že jo, a ty zajíci trpějí vlastně genetickýma chorobama, tak jako i jiný zvířata, kde není dostatečný materiál chovný. Jaké jsou výsledky, co se týká vypouštění? Jo? Má to očekávaný efekt? Očekávaný efekt to většinou má. Vždycky je to lepší ten projekt natáhnout na několik let, minimálně 3, tak máme vyzkoušeno. A samozřejmě potom ty populace zajíců se zvedají, ale má to zase další aspekty, protože je potřeba tlumit škodnou, připravit těm zajícům nějaký myslivecký políčka s plodinama, které nejsou, aby vlastně ta biodiverzita té honitby byla vylepšena. Za pomoci současné dotační politiky Ministerstva zemědělství a ve spolupráci s Tomášem Zíkou z Krajského úřadu Středočeského kraje se zde tomuto projektu daří. A to nejen z pohledu mysliveckého hospodaření, ale i z pohledu financování. 75% nákladů na vypuštěné zajíce je totiž možno hradit z rozpočtu Ministerstva zemědělství v rámci finančních příspěvků na vybrané myslivecké činnosti. Dá se tedy odpovědně říci, že tato několikaletá práce již přináší své ovoce a stavy zajíců se zde v posledních letech postupně zvyšují. Co všechno ale tomu předchází? Chov zajíců zajetí je poměrně mladý obor, protože ještě v 80. letech převládal mezi myslivcema takový názor, že zajetí odchovávat nejde, že prostě se nedokáže v zajetí rozmnožovat. A nebylo vlastně ani žádné povědomí o tom, jak by případně takový chov měl vypadat. Protože tehdy těch zajíců bylo všude dost a v 60. a 70. letech by určitě asi nikoho nenapadlo o tom vůbec uvažovat. Já osobně jsem myslivost začal vnímat někdy v roce 1977 a to se na podzimních honech běžně lovil pouze zajíc a bažant kohout a ty výřady byly i tady u nás poměrně slušný. V té době jsme i zajíce chytali pro interlov a to myslím tak do roku 82-83, no ale potom ty stavy začaly stagnovat, tak se od chytu upustilo, ale ten lov probíhal minimálně ještě do poloviny 90. let, alespoň teda tady u nás na Třemšínsku. Samozřejmě, že to není tak, že bychom si ty zajíce v minulosti zdecimovali lovem, jak to občas slyším od lidí nebo laiků, kteří nejsou takzvaně v obraze, protože ty zajíci mají v normálních podmínkách tak úžasnou natalitu, že i když se v minulosti lovily desítky, mnohdy i stovky kusů, zase se znovu stačily ty stavy zrevitalizovat. Ten problém nastal někde úplně jinde a na těch důvodech a příčinách, proč tomu tak je v současné době, se myslím, dneska už všichni shodneme. Já vám to řeknu takhle. Pokud dá se říct, možná Evropská unie změní pravidla za prvé dotační, co se týká zemědělství, protože největší důsledek je zemědělství, protože jsou strašně veliké plochy, není tam v přírodě není voda, což by měla být vlastně podpora těch dotací na podporu teda zadržování vody v přírodě. No a pak dál, další otázka je tlak predační, protože kdysi v těch 70. 80. letech se vyváželo strašných počet zajíců, myslím, že to bylo na takových 40
počty možná 40 tisíc, do Francie a zpět se vozili přípravky na ochranu rostlin. Takže tam došlo k takzvaně už postupný decimování, ale hlavně, co došlo, že se začalo plošně vakcinovat prakticky jako liška proti vzteklině a tam jako ten nárůst byl markantní a tím jako tu zajíčí populaci to začalo decimovat. Ale nejvíce, což já jako z mýho pohledu jsem viděl v těch 80. letech, že se začal používat tekutý hnojivo, takzvaný DAM, kde se dávaly docela velké silné dávky na ty pole, na ty pšenice a na ty rostliny a ten zajíc přeci jenom ten dusí, když potřeboval se takzvaně napást, tak to byla velká dávka, vlastně dostal průjem a tím jako byly veliký úhyny. Jaký vůbec byl prvopočátek chovu zajíce polního v zajetí u nás? Jaké jsou zásady a zákonitosti úspěšného chovu a naopak jaká úskalí přináší chov nedomestikovaných zvířat? Chov vyžaduje především dokonalé znalosti životního biorytmu zvěře i jejího chování v přírodě. Každá chyba či nerespektování těchto zásad může chovateli způsobit spoustu problémů. Zajíci v naší Československé republice se začali odchovávat na sklonku 80. let a chovali se až do roku 94. V České republice pak došlo k rozdělení České republiky nebo Československé a tedy část zajíců putovala na Slovensko a část zajíců zůstala v Čechách, ale protože tady na to nebyl takzvaně nebo nebyl zájem o pokračování toho chovu v zajetí, takže to skončilo. Jinak se chovali zajíci v Československu v lesním závodě Litovel, takže tam jako to mělo velice dobrou jakoby úspěšnost nebo výsledky, protože se tomu pan Kučera, který kdysi s tím začal, tak se tomu věnoval a byly jako výsledky velice dobrý. Bohužel pak doba nastala jiná, takže tím to skončilo. No a ve skutečnosti my jsme byli, nebo jako já s manželkou jako průkopníci, zase chovu zajíce polního, kdy v 99. roce, nebo jsme pomýšleli už vlastně dříve, ale v tom 99. roce jsme říkali, tak to zkusíme. Takže shodou okolností jsme jeli pro zajíce na Slovensko, takže zase z Nitry jsme přivezli zajíce do Čech a začali jsme chovat. Samozřejmě, že zkušenosti byly minimální, takže jsme, dá se říct, ty informace získávali od pana Kučery. A teď si vzpomínám, že ještě jeden chovatel, který teda začal v tom roce 99, tak byl tady z Ostrova nějaký pan Hájek. Ale ten už skončil, kdežto my už to vlastně chováme 20 roků. No a tím prakticky v tom roce 2003, když teda ta úspěšnost nějaká byla, tak jsme se zamysleli s panem Kučerou, jestli bychom nemohli založit takzvaně spolek neboli tenkrát asociaci chovu zajíců v Čechách a na Moravě. První úvahy o chovu zajíců byly už někdy na počátku století. V roce 2002 vyšel v časopise Myslivost článek nebo rozhovor s vlastně dneska už mým kolegou Jaroslavem Horáčkem a mě to tehdy strašně moc nadchlo. Já jsem především kynolog a rozhodčí z výkonu loveckých psů a pro mě vždycky ta potřeba zvěře v revíru byla určitou prioritou. A taky jsem chtěl mít možnost to sám nějakým způsobem ovlivnit a něco moc pro to udělat. V té době jsem měl chov divokých králíků, samozřejmě svoje bažanty i divoký kachny. Začínal jsem tenkrát provozovat i umělou noru na výcvik norníků, kdy jsme už někdy od konce dubna pořádali u nás nácviky pro mladý pejsky a to vlastně skoro každou neděli dopoledne, vždycky až do zkoušek. No a nechyběli ani divočáci v obůrce k základnímu, dá se říct, výcviku honičů, ale nejen honičů, že jo, protože s černozvěří můžou pracovat vlastně téměř všechna lovecká plemena až do kohoutkové výšky 55 cm. Takže v tomhle směru jsem si dokázal poradit už dřív. Aporty člověk nějak pořeší, když máš psavý výcviku, že jo, tak musíš s tím už předem počítat a nechat si zónu
něco v mrazáku, ale samozřejmě mít kdykoliv k dispozici vlastní zvěř je rozhodně vždycky veliká výhoda. Jediná věc, čeho jsem měl v úvozovkách v té době nedostatek, byli zajíci. A to sice z toho důvodu, protože opravdu dobrý slídič, honič, jezevčík nebo i jagoš musí být hlasitý na stopě zvěře. A to se bez dostatečně zazvěřený honitby cvičí strašně těžko. Já říkám cvičí, ono se to vlastně necvičí, protože ten pes buď hlasitý je, anebo není. To vidíš vlastně na nahánkách, protože ty hlasitý psy, to je úplně jiný level, než ti, co nehlásí. Ale musí ten mladý pejsek mít možnost a příležitost to v sobě probudit. Nějaký to má hned, jiný potřebuje tu zvěř nejdřív vidět, vyšlápnout si ji, aby dostal ten správný drive. No a to byl vlastně ten důvod a takhle já jsem o tom tehdy uvažoval. Výchova loveckého psa, když je málo zvěře, je vždycky složitá a problematická. Ale abych se vrátil k zajícům. Svůj chov jsem postavil v roce 2003, kdy vlastně vznikala asociace chovatelů zajíců v Čechách a na Moravě na 6 párech. Dneska mám chovných párů 25. Jinak chov zajíců v zajetí je záležitost hodně specifická, protože celá ta technologie musí být taková, aby ti zajíci nebyli ochočeni, jo? Aby nestratili plachost, jinak by to vůbec nešlo do volnosti vypouštět. Všechny ty záběry z odchoven, které v této reportáži jsou natočený pouze na webkameru, jinak to prostě natočit nejde. A to si málo kdo uvědomuje, protože je obrovský rozdíl mezi zajícem odchovaným tímto způsobem a zajícem odchovaným takzvaně na flašku i třeba ze záchranných stanic. Jak už jsem teda tady říkal, my ty zajíce pouštíme ve věku 3 až 4 měsíců v době dospívání, tedy dá se říct v době i rozvoje jejich tělesné kondice a muskulatury jako takové. Máme dobré zkušenosti s tím, že právě tito zajíci se velice rychle v řádech několika dnů dostanou do odpovídající kondice. Ono zajíc je vlastně už svým založením sprinter, jo? A kdybychom se dotkli trochu i anatomie, zajíc má 10x větší srdce než králík. Je to pumpa s obrovským výkonem a v přirozených podmínkách se ten zajíc nastartuje velice rychle. Jedním z nejdůležitějších faktorů v chovu zajíců je správné krmení a výživa. Jak už zde bylo řečeno, zajíc není domestikované zvíře. Jeho nároky na výživu jsou tedy vysoké a chovatelé si často musí sami najít optimální skladbu a kombinaci vhodných krmiv v závislosti na ročním období, počasí i věku zvířat. Ne vždy je to však jednoznačné a úplně jednoduché. Zajíc je velice náročný na kvalitu a rozmanitost potravy. On si skutečně v přírodě vybírá jen určité byliny a dřeviny a sám si dokáže řešit i svoje případné dietetické problémy. V podstatě nějaký univerzální návod na to, jak a čím zajíce krmit, prakticky neexistuje. Člověk to musí mít tak trochu odkoukaný z přírody. Jako takové základní vodítko, řekl bych, určující, kterým směrem se při krmení zajíců orientovat, je podíl vlákniny v celkové krmné dávce. A ten by v žádném případě neměl být nikdy nižší než 20%. Jak toho dosáhnout, je už věcí každého chovatele, ale určitě se dá toto považovat za takový nějaký zásadní limit. Základním krmivem pro nás je především velice kvalitní seno. Dlouhé stébelnaté z první seče, který samozřejmě musí projít správnou technologií, včetně kupení, protože jinak to zajíc vůbec nepovažuje za svoji potravu. Druhou součástí jsou granule pro výkrm králíků a tam by zase ten podíl vlákniny měl se pohybovat okolo 18%, což odpovídá spíše směsi pro odstav králíčat. Dále jsou to samozřejmě i jaderná krmiva, a to hlavně oves. V
protože oves je pro zajíce vynikající plodinou, jednak pro vysoký podíl tuku a vlákniny, ale i pro svoji vysokou energetickou hodnotu. Z dalších komponentů, které já ve výživě zajíců používám, je to semenec a černá slunečnice. Spolu s ovsem si míchám takovou směs, na který ty zajíci podle mého názoru velice dobře prospívají. A sice v poměru asi tak 70% ovsa, 20% slunečnice a 10% semence. Toto všechno se dá považovat za takzvanou záchovnou dávku, kterou já zajícům předkládám v průběhu celého roku. No a tak, jak vlastně plyne rok, přidávám ještě další komponenty. To znamená mlíč, topinambury, borůvčí, ohryzové větve s narašenými pupeny, letorosty, buku, habru, javoru, jabloňové větve. Zase v závislosti na ročním období, ale třeba i počasí. V horkých a suchých dnech dávám celé rostliny topinambur, no ale když přijde deštivo nebo takový nějaký vlhký počasí, zůstávám spíš jenom na tom suchým krmení. Pořád je to potřeba o tom přemýšlet a pokud možno se vždycky snažit přiblížit tomu, co by si zajíci sami asi v přírodě v tu danou dobu vybrali. Protože se samozřejmě jedná o uzavřený chov, je potřeba se věnovat i veterinární péči, a to se týká především prevence. V žádném takovém chovu se nedá 100% zabránit určitému pomnožení kokřídlí. A hlavně teda při odstavu zajíčat je dobré vždycky jednorázově tu skupinu přeléčit. K tomu účelu je vynikající třeba sulfakox, který používáme. No a protože v chovu, aby dobře fungoval, potřebujeme mít zdravou zvěř, provádíme jedenkrát ročně, mimo teda reprodukční období, odčervení zvířat a tady používáme přípravek Helmigal. V posledních několika letech je drobné zvěři a vůbec životu v krajině věnována mnohem větší pozornost než v minulosti. Současný stav zemědělské krajiny přiměl nejvyšší orgány státní správy přijmout taková opatření, která pomáhají tuto situaci řešit. Českomoravská myslivecká jednota v roce 2018 zahájila program postupného návratu drobné zvěře do krajiny. V souvislosti s tím myslivecká rada rozhodla, že jednou z priorit vedení bude podpora drobné zvěře v naší přírodě a krajině a byl vypracován dokument Strategie pro hospodaření s drobnou zvěří na období 2018 až 2030. Jako podklad pro připomínku k návrhu Ministerstva zemědělství na změny finančních příspěvků pro vybrané myslivecké činnosti. Nařízením vlády číslo 245 z roku 2018 tedy došlo k navýšení několika dalších dotačních titulů. Co to pro myslivce znamená a jak to vypadá v praxi? Tak pro myslivecké hospodáře nebo obecně pro uživatele honitby, tak základním dokumentem programovým je nařízení vlády číslo 30/2014, kde jsou obsaženy nejen příspěvky na myslivecké hospodaření, tak na hospodaření v lesích. Konkrétně každý potenciální žadatel by měl kontaktovat místně příslušný krajský úřad, kde jednotliví pracovníci jim určitě ochotně poradí. Samozřejmě je nutné dodržet termíny, lhůty. Dotační období je stanoveno od 1.9. do 31.8. následujícího roku a žadatel následně podává souhrnou žádost za jednu konkrétní honitbu za celé to dotační období. Samozřejmě nejsou tam pouze dotační tituly na vypouštění zvěře, konkrétně teda na zajíce, ale i na další záležitosti, které můžou nějakým způsobem zlepšit biotop zvěře. Konkrétně pokud se bavíme o tom zajíci, tak postup je následující. Nejdříve vlastně uživatel honitby kontaktuje podací místo, neboť zástupce podacího místa musí být přítomen vypouštění. O tomto se následně sepíše protokol. Následně po splnění toho předmětu finančního příspěvku se podává žádost. V případě, že bude žadatel žádat pouze o zajíce, tak samozřejmě doloží k tomu příslušné přílohy. Je tam nutné doložit koncepci
zajíce polního, plán vypouštění a opatření pro ten daný druh za to konkrétní dotační období. Pokud žadatel současně bude realizovat políčka pro zvěř, odchytová zařízení nebo výsadbu keřů plodonosných dřevin, tak to zahrne všechno do té žádosti. Samozřejmě u těch dalších dotačních titulů jsou zase specifické žádosti s ohledem na ten konkrétní dotační titul. Co se týče těch zajíců, o jak velký příspěvek se jedná? Konkrétně sazba je stanovená bez ohledu na celkové náklady na zajíce, které jsou vyšší, než je sazba stanovená, a ta je ve výši 1500. Žadatel ještě musí dodržet povinnost, že minimální počet vypuštěných jedinců je 10 kusů za to dotační období. Nemusí to být naráz, někteří uživatelé honitby současně i odchovávají zajíce, takže jezdíme i v případech, že se vypouští třeba 4, následně zase 4 a tak dále. O jaké další příspěvky mohou myslivci zažádat, když pomineme zajíce? Tak obecně jsou tam dotační tituly, řekněme větší skupina na zlepšování životního prostředí zvěře. Tam jsou již zmiňovaná políčka pro zvěř. To bych řekl, že 65% v závislosti na roku je to nejčerpanější dotační titul. Následně můžou uživatelé žádat například na zlepšování hnízdních podmínek pro divoké kachny. Tam jsou hnízdní budky pro kachny, dále pro zákonem umožněnou kontrolu početnosti predátorů, tak jsou tam betonové nory, lapací zařízení. Následně tam byl i zvýšen finanční příspěvek, jsou odchytová zařízení na divoká prasata, protože v současnosti je tendence i s ohledem na africký mor prasat eliminovat početnost této zvěře. Následně jsou tam ty dotační tituly na vypouštění zvěře, konkrétně zajíce, koroptve, tetřeva, tetřívka. Zde je i podpora přenosných přístřežků pro koroptve, pro řekněme období nouze a pro zimní období. A následně z toho mám asi největší radost, nově od 1.11. přibyly příspěvky na ozeleňování krajiny a zlepšování biotopu zvěře. Konkrétně na výsadbu keřů, poloodrostků a odrostků. Řada mysliveckých spolků již o finanční příspěvky pravidelně žádá. Vždyť konkrétně pokud se jedná o zajíce, to vůbec není zanedbatelná částka. Lze o ní žádat každý rok a je rozhodně škoda nabízenou finanční pomoc nevyužít. Já bych se chtěla zeptat, využíváte dotací? Dotací na myslivosti my jako Farma Prčice jsme nevyužívali. Co se týče mysliveckého sdružení, myslím si, že taky ne. Ale teď po doporučení přes pana Němce i přes pana Zíku je to zajímavý titul. No. Podle čeho vybíráte to vhodné místo, kam zajíce vypustit? Tak hlavně to je po dohodě s mysliveckými sdruženíma a s hospodářema, který určují lokalitu, kde se zajíc bude vypouštět. Co se zajíce bude dál? Co je cílem právě toho vypouštění? Tak cílem je zvýšení populace zajíce polního. Pokud možno rozlet celé honitby, ale samozřejmě je to puštěný na nějakých, řekněme, 300 hektarech, pokud by se zvýšilo populace, byli bychom rádi. My, chovatelé zajíců, jsme takovej jeden článek v procesu návratu drobné zvěře do české krajiny. Ale článek rozhodně ne zcela zanedbatelný, protože myslím, že v současné době už asi všichni víme, kde je problém a proč v mnoha honitbách tu drobnou zvěř zkrátka nemáme, anebo máme velmi málo. Určitá řešení tady samozřejmě jsou, značná část myslivců jsou i současně vlastníky půdy, a v podstatě dnes jsou i docela reálné možnosti, jak zemědělskou krajinu zpestřit nebo takzvaně diverzifikovat. Navíc dá se i čerpat poměrně dost peněz, které poskytuje Ministerstvo zemědělství v rámci finančních příspěvků na vybrané myslivecké činnosti.
Toto je potřeba si určitě uvědomit a umět s tím pracovat. Protože nejenom Českomoravská myslivecká jednota v rámci svého projektu a programu, ale i třeba Česká společnost ornitologická vyvíjí v posledních letech značný tlak na kompetentní ministerstva a v důsledku toho i zemědělské subjekty musí nebo budou v budoucnu muset přijmout určitá opatření. Protože ten stav té krajiny je v mnoha místech už tak žalostný, že to prostě jinak nepůjde. Pokud bych měl tedy shrnout naše dnešní povídání o návratu zajíců, potažmo i drobné zvěře a polního ptactva do české krajiny, situace je taková, že my za prvé víme, kde je problém, za druhé umíme je řešit a za třetí máme, nebo spíš můžeme mít k dispozici finance od Ministerstva zemědělství. Všechno ostatní už je jen a pouze lidský faktor. Vše závisí v podstatě na schopném managementu jednotlivých mysliveckých spolků a v podstatě, aby dokázali tyto prostředky efektivně využít. Rok se nachýlil ke svému konci. Téměř všichni zajíci již opustili odchovnu a splynuli s divokou populací. Pojďme nyní tedy dát slovo i mysliveckým hospodářům, abychom, jak se říká, viděli i tu druhou stranu mince. Náš myslivecký spolek Hradec Bezděkov pod Třemšínem hospodaří na výměře 1760 hektarů, 1330 hektarů máme polí, 428 hektarů lesů a 2 hektary vodních ploch. Zajíce vypouštíme od roku 2011, takže 10 let. Z začátku jsme pouštili 5 párů, teď poslední 3 roky pouštíme 8 párů. Zajíci v naší honitbě jsou vidět hlavně při honcování v tom období zimním, když jsou vidět po skupinkách, hlavně teda večer, když zkusíme projet s termovizí, tak máme nasčítat normované stavy, máme. Jinak zajíci jsou vidět, jelikož se značkami naslycho, takže byli viděni i třeba 3 roky starý zajíci, protože značky jsou každý rok jinak barevně odlišený. Nacházíme se v honitbě mysliveckého spolku Věšín Buková. Hospodaříme na 900
63 hektarech, z toho je 285 hektarů les. Zbytek jsou pole, louky a pastviny. Zajíci před několika lety začali rapidně ubývat a proto jsme se rozhodli po poradě s Václavem Němcem o oživení populace. Začali jsme s tím před 4 lety a pravidelně vypouštíme po 5 párech. Prvním rokem se to nezdálo, že by se to nějak rapidně zvedalo, ale odstupem času za sebe můžu říci, že populace se téměř zdvojnásobila. Jak od členů, tak od veřejnosti často slýchám, že zahlédli zajíce s různýma barvama vyšlaček, takže to určitě má smysl. A ve spolku jsme se rozhodli s tím dále pokračovat. My hospodaříme na výměře 705 hektarů. Skládá se to z části 220 hektarů lesa, lesní a remízu, 18 hektarů vodní plochy a zbytek se nachází pole a louky. Vypuštěním zajíců jsme začali v roce 2013, když to ještě nebylo dotovaný, s pár členů jsme se domluvili a zakoupili jsme, myslím, že 5 párů zajíce. A aby to bylo, jestli to bude k něčemu, protože jsme chtěli zajíce tady uchovat, protože v historii u nás tady vždycky zajíc byl. Od 65. roku do 75. roku se tady lovilo průměru asi 150 zajíců za tu sezónu průměru. A od roku 81-82 už byl zákaz lovenu, protože stavy zajíců poklesly. Ještě během těch 80. let ještě se asi v 88. a 89. ještě se chytali zajíci a odvážili se do Francie, ale to byl poslední asi takový záchvěv zajíců a pak to tady přestalo být a málo, tak jsme řekli si s klukama, že to zkusíme ještě pustit sem zajíce. Zajíce se nám zatím osvědčilo, takže vypouštíme každý rok 5 párů zajíců od roku 2013 až do dneška. A musím říct, že jsou v honitbě tady vidět. Ještě to není tak, že by šlo udělat nějaký hony nebo lovy, ale je to tady, zajíci jsou tady vidět. Když potom sednete na ten posed večer hlavně, tak vidíte po těch polích hlavně, že vylejzají zajíci většinou z lesa, jsou skoro nebo z těch remízech a vylejzají a jsou vidět. Máme zkušenost takovou, že zajíci každý rok, když se vypouštějí, jsou značkovaný značkama, různýma barvama a číslama. A bohužel se stalo tak, že jsme našli přejetýho zajíce na silnici třetí třídy, co tam vede tady do obce, tak jsme našli přejetýho zajíce a ten měl značku 3 roky zpátky. Takže se vidíte, že dochoval se tady, že tady je 3 roky zajíc přežil, který byl vypuštěný vlastně a zařadil se, myslím si, do této krajiny. Nacházíme se v mysliveckém spolku Dubiny Vrančice, který hospodaří na výměře honitby 1596 hektarů. Z toho máme louky, pole 1239 hektarů, les 315 hektarů a vodní plocha dělá 48 hektarů. Zajíce polního vypouštíme od roku 2014. V tomto roce jsme vypustili zajíců už 20 párů. Od roku 2015 vypouštíme každým rokem 10 párů. Děláme pro zvěř, se snažíme dělat zvěřní políčka, který děláme na výměře 2 hektarů pro kryt zajíce a i krmení. Co nám to přináší? Můj názor ten, že se nám počet stav zajíce polního zvednu, myslím si, o 30%. Akorát je problém ten, že sousedíme s rychlostní silnicí R4 mezi Prahou a Strakonicema, kde jsme v loňském roce našli 2 kusy sražený a ve slechách měli terčíky s barvou, která byla vypouštěný před 2 rokama. Zajíc polní byl vždy považován za významný bioindikátor kvality životního prostředí.
Věřme, že stejně tak, jako se u nás za posledních 30 let podařilo vyčistit řeky od průmyslového znečištění, podaří se i prosadit výrazné omezení glyfosátu, upravit strukturu pěstovaných plodin a rozčlenit velké zemědělské plochy pomocí krajinotvorných prvků. Pokud chceme vrátit život do krajiny a zachovat živou přírodu i pro další generace, jiné cesty není.